Čau lidi, dneska budeme hrát na hru, nevím jak se jmenuje. Grow Garden. Grow Garden. Ještě nějak tak. Hraju to poprvé s mojím starším bráchou tady. Pozdrav. Hej. No, natočím jen. Okay. Tak. No dobré, konečně. Kde jsi? Tě nevidím. No otrávuj, tady je náš pes. Kde pesku? Pesku. Rito, pusinku. Pusinku. Hodně. Já tě nevidím. Já už tě vidím, Jo, ty teďka chodíš a skačeš. Rito, ne, nesmíš. Počkej, nezajímá mě to. Já jdu za tebou. Čau. To můj brácha. No čau. Ty teďka skačeš. Už tam lezeš. No, nezajímáš mě. A co tu máme vůbec dělat? Tam byl tutoriál. Že nevím. Skriby. Jak mám hrabat tady přímo. Skriby. Úplně na druhé straně mapy. No, protože tady jsem, chápeš, vidíš? No, tak běž na druhou stranu. A je tam to. Vidí obojí. Co to je napsané? Co to tady? Co to tady je, kamo? Tady je, kamo. Jo? Moje hobby. A tam prodávají. Tam je prostě... Mrkev si mám, no? Tam, kde vedle toho směpu. A ty nic nemáš. Žádné peníze. I'm 6'1", stand on my money, now I'm 6'1", baby. Nemáš peníze. Ty si běž do své zahrady. No co jsi zasadila? A to si musíš zasadit. A? Aha, tak to máš prodat a budeš mít peníze. Tak já ještě musím letat. Aha, jsem červený. I want to sell my inventory. Aby si koupit. Chceš si to budeš zasadit, počkej než to vyroste, zas to vykopej a to prodej a tak to prostě dáme konečně.
Koukej, jak mi to vyrostlo. To co? Za měsíc. To zlaté, co mám v ruce. Když to prodat možná bude někde peněz. Co máte? Co v tom je? Šťáva magnesko. Ale to je magnesko. Tam bylo jenom takhle. Trošku tam je. Bo tam bylo jenom trošku. No aspoň Já mám 667 dolarů. Jo no. Velmi. Já mimochodem můj bracha. Aha, tu. Tak ty tam, no, děti. Koupilo nám. Nebyl tím peněz. Víš, co mám? No, tady. Já mám to červené takové. Mám jich napadám. Můj bracha je gangster. Stella Braino. Wow. Jak dlouho to bude růst? Jak dlouho to bude růst? Jak dlouho? No. To svědí ruka. No mi tam takové cappuccino. Basta la breve. E com os to prodat. Víte, slyšíte mě? To zatím něco prodat.
tady jsem. Oh no. Oh no, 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 no. My God. Co mi tady vyrostlo? Spálně, co mi tady vyrostlo? Papíky, hej. Papíky, hej. Tam trošku. No. Tak prodat, tohle. To je malé. Barilínaka. Tun, děta, barina, kilana. Napište do komentářů, že co půjdete na Halloween, protože budu za Pennywise. Díky, že jsi zůstala a pomohla mi pokrýt. Radši už půjdu do postele. To má být pořádné. A jednu nebylo to tak velké. A tak si velké jak prase. Tady je zima jak u nás. Jak pak takhle zima na střechu. Tady už byla sněh. Mimochodem už začíná podzim. Vyležet z domu. Umakate z tomu mohla vylézt. Matej rozespadl. Vylezu znovu. Řekl jsi, že jsi mě rád slyšel. Mluvil jsi se mnou, i když jsi byl s horkou a já jsem něco cítil. Tak. O čem to zase mluví? Vicky, co ti říkám od chvíle, co se znám?
Když s tebou chce jít na rande, tak si to zařídí, někam tě pozve. Pozval jsem tě někam? Ne. Tak, proč tohle děláš? Ale Johaje, proč tohle děláš? Tady jsem Proč si já, domýšlíte ve smyslu s každým potom blízkostí, kterou chlap má udělá jméno. a děláte z toho něco jinýho? Je to šílený. Proč budu taková, že dělám na kopy? Prosím, co tímhle chceš říct? No, možná, že každou bytovou maličkost Smí písat. ale aspoň to znamená, že... No lidi, já asi budu skončit. Máte ještě víc videí, takže můžete kouknout. Lidem, kteří teď prodělali ty nadspané syntetických obách. Mají v popisku videa? Jak jdeš spínkat? No a ještě něco pošlu Šťánovi. Kiko, já to mám dotočené. Slyšela telefon. Slyšela jsem telefon. Ale já už to mám natočené. Nespíš. Ok, daj to. Tak zítra. Třeba. Nebo dneska. Nevidíte. Co? Ale já ti to mám poslat. Že jenom jakože, jenom... Já si to udělám sama. To udělám sama, jenom mi se... Ale ne, jenom mi ukáže, že kde to mám mít, počkej. Budu dělat, ne teď, Ale teď, zrovna teď. Ne, teď ne, já ti to udělám, jo, zítra. Ale ukáž mi, kde to má být. A už je, kde to video je, že na foťáku. Ne, normálně bude ve složkách soubory jménem disk. Na disku budou, ne? Disk. Čau. Nikdy